Už jen samotná účast v závodě byla malým vítězstvím pro obhájce titulu Tomáše Bábka, kterého v dubnu srazilo auto a v nemocnici bojoval několik dní o život. Kdyby mi někdo před 3 měsíci řekl, že ještě vůbec někdy v životě budu sedět na kole, tak bych mu nevěřil. Tomáš Bábek se stává prvním vítězem. Vítězem prvního světového poháru a tím průběžně vedoucím závodníkem. Tomáš Bábek sám tomu nechce věřit. Thomas is a great friend. He's one of the most polite guy in track cycling and always a great guy around. Er ist der Europameister im Keilriemen. Er hat Bronze gewonnen bei den Europameisterschaften, Weltcup-Sieger, tschechischer Meister und gestern hat er gezeigt, was er drauf hat. Moje cesta k úspěchu byla velmi složitá. Vždy jsem snil o velkém vítězství, ale na světových závodech jsem většinou končil na 4. nebo 5. místě. Nejtěžší okamžik však nastal v roce 2011, když mě srazilo auto a skončil jsem v komatu. Lékaři mi říkali, že již nikdy nebudu moci závodit na kole. Po několika letech tvrdého tréninku a trápení jsem se však dostal zpět na vrcholovou úroveň a přišly výsledky, o kterých jsem dříve snil. Jmenuji se Tomáš Bábek a jsem dráhový cyklista.